Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem Kamil z HVB Studio a vítám vás při dalším videu po dlouhé době. Takže, je to hra, moje vlastní hra, moje vlastní auto, pomlčka 100% moje tvorba, originální název. Je tvořená ve 3D radu, což je amatérský program na vytváření her. Dá se stáhnout buď na slunečnici nebo na 3drad.com, jak vidíte. A je to vlastně takhle prostor, obloha, sluníčko, to je fakt, no, to je jedno, radši nic. No, a je to vlastně bugina, kde jezdíte, no, ke hře. Takže napravo, v rohu, tady, máte rychlost, dole, na obrazovce, je ovládání, kontrol jsou šipky, jen tak, right je řídit, X je X, break je brzda a enter je enter a restart je restart. Brzda je poměrně silná a restart je ještě silnější. Hoho, teď jsem vás dostal. Přitom vůbec jediný, koho jsem dostal, jsem já. Driftovat jsem přemýšlel, že bych tady něco zakomponoval do toho, nějaký drifty, ale zatím jsem na té hře nějak extra nepracoval, jenom 2 měsíce, že jo. No, určitě tu hru budu vylepšovat. Rád bych ji zveřejnil časem, jenomže musím zjistit, jestli to dá, přesto se to dá zprovoznit, jestli přes Shockwave, nebo přes Flash Player, nebo přes Unity. A neberte to jako reklamu. Ale ježiš, já se omlouvám. Pardon. Nemá hrát. Ne, no vlastně tahle hra je úplně super. No, úplně nejlepší hra, to jsem kdy viděl. Nejlepší prostě, ne, že bych se chtěl vytahovat, ale jsem Mr. Grafik. Samozřejmě nadělám si legraci. O téhle hře se víc asi říct nedá, protože jsem ji dělal já. A jde o tom říct jenom to, že to je totální hovadina. No. Jo. Takže budu začít Garry's modu. Jej! Koupil jsem si Garry's mod a budu z něj natáčet, až se s ním naučím. Já vím, jsem debil, neumím s Garry's modem. No, ale nic, tohle je konec videa a čau příštího. Čus!